Hejho lidi, vítám vás v mém dalším gameplay na hru Castle Crashers Demo Steam Edition. Tento gameplay je vlastně k mému tutoriálu, jak udělat let's play. Hraju na Xbox kontroleru a vlastně bude to použito i v jak udělat let's play toto video. Takže ukážeme se jako vždy rozlišení. Blbost, já už jsem umluvený z toho, jak udělat let's play, protože to dělám už snad 2 hodiny. Dáme si settings, game settings, vidíte, moc nastavení tu není, v audio settings to samé. A tedy můžeme se rovnou do toho vrhnout, jenom abyste věděli, na co budu mačkat, abych věděl, jak se to vlada. Use item, heavy attack, ano, magic, block, dobře, mělo by to být OK. A můžeme se tedy do toho pustit, dáme local game, je to demo, takže projedu to, co je v demo. Tak. Ještě nechápu, jo, dobré. Jakého hrdinu si vybereme? Jedového, elektrického, plamenného si vyberu. Tak, jdeme do útoku. Můžeme skákat, že? Heavy attack, light attack. Ano, ano. Mačka mix. Jo, mačka. A já všechno vím, jsem si četl nastavení. Ještě heavy attack, jo. Magic, tam byl. Ano. Tak. A ještě tu byl blok. No, to je co? Já nechci to vzít. Dobré. A ještě tu něco je? Není nějak magic? Ne. A no, dobré, jdu dál. Jsem to dlouho nehrál. Tak, to byl boss hlavní hry. A král chce, aby jsme ho zabili. Samozřejmě. Všechny rozpulil na půl. Jdeme pozabíjet tyto zloduchy. Tak. Tak spálil jsem ho v pekle. Tak. Tu máte. Tu máš. Co to je jabko? Mám životy navíc. Jo, já už jsem dneska tak rozmluvený z toho tutoriálu. Ale aspoň bude stát za to, to mi věřte. Bude sice více než hodinu, to tak vypadá. Popisuju tam každý program na natáčení. Nevím, jestli bude dříve gameplay, nebo ten tutoriál na YouTube, uvidíte sami. Utěl jsem ti hlavu, hajzlíku. Mana se nějak rychle doplňuje. Tak jdeme na gore. Tu máš. Ti utňu hlavu. Tak. Sakra, seka tu myš. To je minovíka. Boom. Nemám. Tak. A je po něm. Bum. A už mám nějak malo životu. Tu mám, zabiju. Nevím, jak to je dlouhé to demo. Ale vím, že jeden boss tu bude v tom demo. Oba vás. Popálím tě.
schoř v pekle. Tak, co ještě mám říct? Nic asi. Tady v toho hře se nedá moc mluvit. A je ve Steamu ve slevě, teď jsou Steam Summer Sale. O, oh, new combo. Jo, hoho. Tu máš. Co to je? Můžu si koupit? 32. Nemůžu. Co ty, kámo, nic? Jo, vyhrali jsme misi. Do čeho si dám? Magic, Strange, Defense. Kolik mám na výběr? Agility, Speed, Archery, Damage, tak. Magic Power a Recharge. OK. Počkej, my se můžeme vrátit. Blacksmith, štvu na to. Jdeme dál. Tak, zabijeme. Krásně. Teď bych měl mít silnější ten útok, ne? Asi. Tu nezabiju! Můžu skákat takhle. Se točit. Tak, teď se roztočím tak, až je zabiju. Tak. Spálit je na prach, že? Taky se hodně. Kamoš, žije ještě. Tak. Ne. Kde je ten kamoš? Co? Nestrefím se? Já. Aha, 5 damage jenom. A, aspoň nějaký. A roztočím se ještě. A to ubírá jenom jeden damage. Já jsem nevzal ten. Dup. Hruška. Ne. Ti už mají palcáty. Dup, dup. Musím se nějak tak. Jo, jo, jo. Jeden damage, jeden život. Z tebe taky zabiju. Tak, Tomas. O, mám luk. To se hodí. Mám nekonečný náboj? Ha. Tak to se hodí ještě víc. Tak, tu máš. Ty máš taky luk, jo? Ještě to jedno tu zabit, že? Tak. Na popel. Tak. Toto si zabil blba. Tak. Neoživuj ho, kámo. Co děláš?
Sakra, to bude trochu těžší. Už mají luk. Tak, teď si tu užiju. Tak. Ha. Tak, tu máte ještě vy dva. Už mám málo životu. To je blbé, aspoň mám ještě lékárničku. Jo, jaké životy jsem dostal. Boss. Kde je? Musím jim uhýbat. To se nedá. Počkat, co mu ubralo? On se střílí tím. Se tím? Nebo já nevím. Jsem to dlouho nehrál. Ne. Moc jsem mu neudral. Ne, dobro. Jo, ze zadu můžu ubírat. Dobré, ze zadu. Nežište, jak se mám dostat za něj? Jak se mám dostat za něj? Když pořád střílí. Tak. Už má méně. Nevím sice, jak mu ubírám. Tak, dozadu. Jo, ubírám. Jo. Musím do něj dávat damage prostě. Jdi. Kdyby si ubližoval tak sám, že? Já nechci zemřít jako. Nerád bych zemřel. Tak. To už dám. Jo. Ha. Diamant, jablko, všechno. Jdu dovnitř. Ne, ještě tu jsou. Level up. XY. Sprint. Nebo to musím zároveň zmačkat? Nevím. Všechny komba neznám. Všechny zabiju. Neboj se, taky ti useknu hlavu. Dobré, jdeme dál. Teď myslím, že bude konec demo, ale nejsem si jist svým tvrzením. Tak. Kolik do nich musím? Jo.
Tak, jdu k ním. Tak. Ten už umřel z lítosti. Obejdu je radši, no. Oh shit, no tak je nemůžu obejít. Tak zabiju všechny aspoň. To video bude mít asi 20 minut, no. Jdu nahoru. No ještě tu jsou, já jsem myslel, že už tu bude ten typek. Tak, schoř v pekle. Už by tu měl být, jo, tady za těma za tou branou. No, taky zničím. Nebo ještě ne. Dup, lukem. Nevím, co říkat se hře. Vždycky nabitý informacema a najednou ne. Jsem si hodně ubral. A další boss, hák, bosák. Oh shit. Ho ho ho, maníku si věříš. Ale mě nedáš. Aha, no tak možná dáš. Tak, ještě raz. Ten vypadá jako trochu větší mačo. Mačo? Ne, už mám malo životu. Konec. Dobré. Tak... To byl asi konec. Dobré. Takže to by bylo pro tento gameplay vše. V příštím gameplay, let's play, videí. Ahoj!